Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším oznámením. Ano, jak jsem říkal, pokud budu mít co říct, tak to řeknu, nebudeme točit oznámení, tak pro nic za nic a já mám co říct teďka. A jsou to dvě zprávy primárně a nějaký další, ale primárně jsou to dvě věci. Jedna zpráva je špatná a jedna zpráva je dobrá. No, dobrá, tak jakože OK, jde to, prostě není to špatný. Ta špatná zpráva je, že můj internet stojí stále za prd. Můj poskytovatel, když jsem si tam zařizoval po přestěhování internet, mi tvrdil, že na přelomu října a listopadu mi tvrdili, že bude zde v domě zaveden kabelový internet a tedy budou zde rychlosti, jako jsem měl předtím, 60 na 60, 100 na 100 a tak dále, prostě super, super rychlej internet. V současnosti mám mrzké Wi-Fi s maximální možnou rychlostí 20 na 5 a s reálnou rychlostí zhruba 15 na 4. V těch lepších případech dokonce se nestává, že někdy ten internet jde jakože 10 na 2, To je stále dobrý. Občas to jde, už se mi několikrát stalo, že mi to šlo 0,9 na 0,6, jo? To jsem naměřil dokonce. Když jsem se teďka informoval, protože už máme skoro konec listopadu, tak jsem se informoval o to teda, co bude, jako slibovali jste na přelomu října listopadu a stále se nic neděje. No a řekli mi, že to vypadá, že to bude někdy na začátku roku. První, druhý měsíc, takže leden, únor. Což znamená, že nějaké to pravidelné streamování, bohužel, opět musíme posunout až na nějaký leden, únor. Protože s tímhle internetem, co vám teď se úplně jakoby pravidelně a bezproblémově nedá streamovat. Čím se dostáváme k té druhé zprávě, jakž tak, jakože OK, a to je, že přesto streamovat budu, nebo se aspoň o to budu snažit. Pokusím se v prosinci nějak ty streamy jako rozjet. Bohužel prostě je to těžký v tom, že já bych strašně rád, vzhledem k tomu, že budeme streamovat na Twitchi, tak já bych strašně rád jako na YouTube vždycky vydal upozornění třeba několik dní dopředu, abyste si mohli jakoby udělat čas, nebo abyste věděli, kdy si udělat čas, nebo kdy zapnout ten Twitch, pokud tam nejste permanentně. Ale s tímhle internetem je to tak, že já prostě nevím, jestli v ten daný den ten internet půjde, nebo nepůjde tak, abych mohl streamovat. To je, třeba teďka jsem to testoval, a je pátek večer a jede to úplně bez problémů. A jindy prostě, já nevím, sobota dopoledne a nebo odpoledne a nedá se vůbec pomalu ani prohlížet web nebo koukat na YouTube videa nebo natočit na nějaký streamy. Jo. Takže to je takový strašně ošemetný. No, to je jedna věc. Druhá věc je, že už s těmahle samotnýma rychlostma, který teďka v současnosti mám, bude streamování velice obtížný a nebudu moc vám přinést a dopřát takovou tu kvalitu, kterou bych já si představoval a která by byla možná. A to je škoda. A je to blbý a štve mě to, ale hold se nedá nic dělat. A já teďka v následujících týdnech, řekněme asi dvou třeba, budu tak nějak náhodně ty streamy zkoušet, za A, jak budu mít čas, za B, jak se mi bude chtít a za C, jak mi půjde internet, takže tyhle tři věci se tak nějak musí sejít. A zapnu streamy a budeme zkoušet různá nastavení, jo? Takže jakoby nečekejte nějaký kontinuální gameplay, kdy budeme něco 2-3 hodiny hrát. Ale prostě bude to tak, že budu něco hrát a pak ten stream restartuju, že, s novým nastavením a tak dále. To je jedna věc. Druhá věc je, nebudeme moc hrát všechno. Vzhledem k tomu, že ten net je takhle pomalej, ten upload, tak
si nemůžu dovolit dát příliš vysoký bitrate a nemůžu si dovolit ani dát příliš vysoký FPS, takže s největší pravděpodobností já pojedu na rozlišení 720, což je pro Twitch ideální, a pojedeme na 30 FPS, což je škoda teda, ale bohužel, a pojedeme na nějaký bitrate 2000 kilobitů za sekundu, což by snad tohle připojení mohlo zvládnout, aniž by to nějak výrazně lagovalo. Problém je, že to nezáleží jenom na těch nastavení, ale záleží taky na tom, co za hru hrajete, jo? Protože v tomhle nastavení některé věci budou vypadat jak naprostej shit, když to řeknu takhle, a některé věci budou vypadat v pohodě. Samozřejmě čím jakoby graficky náročnější to bude a čím rychlejší ta hra bude ve smyslu akce, tak tím horší kvalita obrazu bude. To znamená, pokud bychom hráli třeba něco jako Overwatch, tak to bude vypadat naprosto otřesně. Pokud bychom hráli něco jako Hearthstone, tak to bude vypadat naprosto bez problému. Jo? Je to v pohodě. Koukatelný. Tím se dostáváme třeba k PUBG, který samozřejmě bych taky rád znova hrál na streamech. A nejsem si úplně jistý, jestli to bude nějakým způsobem koukatelný a jestli i kdyby to jakoby šlo plynule a nesekalo se to, jestli ta kvalita, která z toho poleze, bude tou kvalitou, kterou já vám budu chtít předložit, abyste na ní koukali. Obávám se, že asi ani ne. Takže budeme taky hledat nějaký hry, které jako bychom mohli takhle na tom Twitchi teďka v těch improvizovaných a těžkých podmínkách hrát. A bude to něco asi jako méně náročného, méně akčního, méně rychlého, nějaký strategie, možná si dáme, rozjedeme nějakou civilizaci, to mě baví, možná si rozjedeme. Hrál jsem v poslední době trošku Hearts of Iron 4, ale přestože tam mám nahráno kolik? 25 hodin, tak absolutně stále mám velké mezery v tom, co dělám. Tady zrovna z nejjednodušších her a úplně si nejsem jistý, jestli to je nějak jako divácky atraktivní. Nebo jako ono, třeba pro mě to je divácky atraktivní, ale já jsem takový divný, takže asi to nebude pro všechny atraktivní. Mohli bychom se vrátit k některým starším hrám, co jsme hráli, třeba Kingdoms, New Lands si zahrát znova, mohli bychom se podívat do Darkest Dungeon, mohli bychom si zahrát třeba Plague, to mě bavilo, sice jsem v tom nikdy nebyl dobrý, ale mohli bychom si to zkusit. A Don't Starve tady mám, to bychom si mohli zahrát. XCOM samozřejmě jsem chtěl hrát na streamech, ale ten taky jako úplně nevypadal nějak extrémně dobře, tím si nejsem jistý. Co tady máme dál? Uvidíme třeba, jestli Euro Truck Simulator pojede dobře na streamu. To by nemuselo být špatný. City Skylines by mohlo být v pohodě. Třeba bychom se mohli vrátit k některým hrám, které jsme hráli a tak nějak opustili jako Planet Coaster. Ono taky záleží, jak ta hra je náročná. Čím náročnější je ta hra, čím víc mi sežere procesoru a takhle, tak tím taky to hůř pojede na tom streamu. Astroneer. A tak dále. Takže to je, co se týče streamů a toho, proč se nic neděje a co se tak nějak bude dít. Takže já bych to zrekapituloval. V následujících dnech a týdnech se budou náhodně konat streamy na Twitchi. Nevím, jak dlouhý ty streamy budou. Můžou být na hodinku, můžou být na 2 hodinky, díl asi ne. Protože taky potřebuji někdy natáčet videa, taky potřebuji někdy ty videa renderovat a taky potřebuji někdy ty videa nahrávat na internet. A to všechno nemůžu dělat najednou. Takže buď můžu nahrávat ty videa, já můžu zároveň video nahrát na YouTube a můžu zároveň natáčet video. Můžu zároveň nahrát video na YouTube a můžu zároveň renderovat video. Ale nemůžu hrát a nemůžu renderovat zároveň, nemůžu nahrávat na YouTube a nemůžu streamovat zároveň. A nemůžu renderovat a nemůžu streamovat zároveň. Takže to je takový, člověk to musí vyvážit. Jo, teď jsme si zvykli na 2 epizody nebo 2 díly, 2 videa denně. Nevím, jestli to ještě, když přihodím streamování, jestli to bude možný, protože vlastně ty víkendy jsou nahrávací a už teďka mi to v podstatě zabere většinu víkendu, takže nebo skoro celý. A hlavně jsem pak po těch videích namluvím 6 videí
7 videí v kuse, to máte 6 půlhodinových, to jsou 3 hodiny v kuse, člověk mluví, nebo ne v kuse, já udělám 2 videa, dám si pauzu, že jo. Ale tak nějaký člověk vymluvený už a unavený a bolí ho hlava a tak dále, takže jako ještě streamovat další 2 hodiny v kuse, to není úplně ideální, takže uvidíme, jak tohle půjde, ale každopádně teď budou v následujících dnech, týdnech, možná už o víkendu, já nevím, kdy tohle vyjde, pravděpodobně až v sobotu někdy třeba v dopoledních hodinách, tak možná ještě o víkendu plácnu sobotu večer v neděli, by mohlo být nějaký zkušební stream, mohli bychom si to zkusit, uvidíme, něco si tam zahrajeme lehce, abychom viděli, co hlavně pojede, to mi jde o to, jo? Abych viděl, jaká z těch her, který jsem třeba teďka vyjmenoval, nějaká další, jak pojede a co si bude moct zahrát a co budeme moct hrát, co já nechci prostě jet stream, když je to takhle už pro mě těžký a nechci prostě mít stream na hodinku, na dvě, a teď si půl hodinku nebo 3/4 hodinku zahrát jednou hru, pak přepneme na půl hodinku na další hru, za 3/4 hodiny si zapneme třetí hru a streamujeme 2 hodiny, zahráli jsme 3 hry a ve výsledku z toho máme všichni úplný prd. Jo? Prostě bude stream, budeme hrát 1-2 hry, až, nebo jednu hru klidně, až se zajedeme, jo? Až zjistíme, co a jak funguje. Takže nebude to tak, že budeme prostě přepínat každou půl hodinu na jinou hru, to je prostě nesmysl, z toho nikdo nic nemá, já z toho nemám nic, vy z toho nemáte nic a je to prostě blbý. Takže takhle. A na těch streamech bude docházet k jedné věci, nebo ke dvou věcem, ale teď se dostáváme k té jedné věci. A to je to, že já mám docela dost takových her, který nehraju. Docela dost takových klíčů, který jsem neaktivoval k hrám. Jo? A ty hry, potažmo ty klíče, mi tak nějak jakože sedějí tady, většinou je to na Humble Bundle, ať už jsem to koupil v nějakým bundlu, nebo jsem to mám z toho měsíčního předplatného tam, tak mi to tady prostě tak nějak jako sedí, já s tím nic nedělám, já to asi už možná aktivovat nebudu a nevím teda, co s tím, nebo takhle, vím co s tím, já vám to dám totiž ty hry, já vám to rozdám, protože co s tím, že, hnít mi to tady nebude, pryč s tím, rozdám vám to. A my to rozdáme asi následujícím způsobem, a to prostě, nebudu to oznamovat nějak, nebudu to... ani jako říkat, hele, stream, je giveaway, přijďte na giveaway. Ne, prostě bude stream a během streamu náhodně mrskneme do chatu klíče. A kdo dřív přijde, ten dřív má hru. OK? Budeme hrát. Já nevím, jestli uděláme nějakou, jakože, že přemýšlel jsem, že bychom udělali nějaký zvukový signál, aby ti, kteří nesledují chaty, to je taky další věc. Já třeba osobně moc často nesleduju chat, když koukám na streamy a pouze poslouchám. Nebo to mám jako pozadí, že jo. A spousta lidí to má asi podobně. Takže jsem přemýšlel, že bych udělal to, že dáme nějaký zvukový signál, nějaký zvukový efekt, vysoká produkční hodnota streamu. A v ten moment kolem toho momentu, že jsme tam nějaký zpoždění, se v chatu objeví CD klíč do Steam knihovny. A vy si ho skopírujete, vložíte si ho, aktivujete si ho a máte ho, pokud jste byli první. A takových klíčů tady mám hodně. A co třeba tady mám? Mám tady třeba Kingdom New Lands. Super hra, hráli jsme to. Jo? Mám z toho sérii celou. Mám tady třeba Prototype 2. To je docela, já jsem hrál jedničku, nevím jak je na tom dvojka, ale jednička byla super hra, taková akční řezačka z pohledu z třetí osoby, jako vypadalo to trošku třeba jako GTAčko, že jste lítali po městě, ale měli jste takový borce, který byl zmutovaný nějakým patogenem a dokázal se měnit a mutovat a ovládat různý věci a totálně ničil všechno, co mu přišlo pod ty pracky, který vlastně měl zmutovaný. Takže to byla super hra a Prototype 2 by mohlo být podobný. Mám tu How to Survive 2, mám tu Great Goo, což je strategie. Co dál? H1Z1, jo? Tady máme. To si taky rozdáme, já to hrát nebudu, já mám PUBG, jestli chce někdo hrát, jak se tomu říká,
jak tomu říkají dětská hizi, H1 Z1, tak taky se bude rozdávat. Co tady máme dál, Plaking Evolved, skvělá strategie v šíření virů a bakterií po celé planetě. Zahrajeme si, uvidíte to, Mad Games Tycoon, takový tycoon o vývojářském studiu, kde tvoříte vlastní hry. Train Simulator 2017, pokud máte rádi vláčky, tak si můžete hrát s vláčkama v tomhle simulátoru. Jsou tady dokonce nějaký packy k tomu. City Skylines rozdám, deluxe edice City Skylines můžete mít. Jo? Dál. Elder Scrolls Online Tamriel Unlimited. Já nevím, jestli teda, to ještě musím vyzjistit, jestli ta hra nevyžaduje nějaký poplatky po vás. Bych vám nerozdal hru, která po vás vyžaduje nějaký poplatky. Asi to nevyžaduje, ne? Dneska už ty hry moc jako... Dneska už ty hry moc jako nepřežívají s poplatkama měsíčníma. To už jenom vovko. Je tady nějaký subscription. Je tady plus membership. To bude možná nějaký jako VIP membership, něco jak bylo v Knights of jak byla ta Star Wars The Old Republic, to je MMOčko, kde je to free, ale můžete si to předplatit. Máte nějaký bonusy, nevím. Každopádně Resident Evil 5 Gold Edition, Shadow Tactics, Blades of the Shogun, skvělá taktická akce, nebo spíš RPGčko možná nějaký. To je něco ve stylu, jestli si, to si asi vy jste moc mladý na to, jestli to pamatovat nebudete. Bývalo Desperado, to předtím Commandos, úplně základní původní Commandos bylo. A pak bylo Desperado, ale Commandos snad hráli všichni v té době. Což byla, měli jste takovou partičku několika vojáků spojeneckých, ve druhé světové válce se to odehrávalo a museli jste vždycky plnit misi, jo? Byla mapa, taková statická, nebo jste se respektive mohli jenom, vždycky se posunuli do jiné scenérie. A bylo to třeba, já nevím, plácneme základna, ponorková základna Němců. A teď vy jste se museli proplížit tou ponorkovou základnou, dostat se do nějaký třeba kanceláře, tam ukrást nějaký plány a zase se odplížit pryč. Jo, a vždycky tam byly nějaký úkoly jako typu nemůžete zabít něco nebo takhle. Jo. Byla to stealth akce, to znamená nemohli jste se tam prostřílet hordou nácku jak ve Wolfensteinovi, ale museli jste vždycky vyčíhnout ty stráže, jak chodí, jaký mají vzory toho hlídkování a takhle. Super akce a tahle hra se mimochodem strašně moc povedla. Já jsem koukal na stream Total Biscuit, myslím, že to bylo. Byl to Total Biscuit, nebo to byl Sovi Womb, jeden z nich, myslím, nebo možná oba, nevím, každopádně to strašně moc chválili. Na Steamu koukám, že to má absolutně špičkový recenze a hodnocení, takže tohle ta hra, která normálně stojí 40 euro, teď je teda ve slevě za 20, tak může být taky vaše. Dead Rising 2, asi netřeba představovat. Co pak tady máme dál? Rise of the Tomb Raider, Wargame Red Dragon, Fury, to bych si možná nechal, no uvidíme. Dále tu máme, máme tady spousta her, helejte se, spousta her tu je, to se nebojte. Tak, Killing Floor 2, Banner Saga 2, Worms, WMD, taky hlavní hry, budou tyhle hlavní hry a bude spousta takových těch malých her, o který asi moc lidí mít zájem třeba nebude, ale myslím, že někoho můžou potěšit. Pillars of Eternity, skvělý oldschoolový RPGčko, NBA 2017, já sportovní hry nehraju, takže tohle to třeba někomu udělá radost. War for the Overworld, to je strašný název, War for the Overworld, jazyklom, kterýho se asi rád zbavím. I když ono to podobně jako byl Dungeon Keeper, tak ještě uvidíme. Offworld Trading Company, tady je strategie. A Stellaris tady je, dokonce je tady Plague Inc., ještě po druhý, takže máme dvakrát Plague Inc., máme tady Stellaris, budeme dávat, ty krásu, to jsou velký hry, tyhle. Já tady mám docela dost velký her. Tak jo. Ale ono jich ještě víc, ale nechme si taky něco jako překvapení. To znamená, tyhle všechny hry
budete moci získat, když přijdete na stream, na nějakej, na jakýkoliv, ano, teda kromě těch zkušebních teďka. Já nevím, kdy to začnu rozdávat, pravděpodobně někdy asi od prosince to začneme rozdávat, pomaličku, polehoučku, vždycky jeden, dva klíče třeba, a pak to začneme rozjíždět ve větším. Záleží taky, jak budou dlouhý ty streamy, jo, ještě já vím, že asi většina z vás a z vás, zvlášť ti, kteří to dělají, jakoby nedoposlouchali to video až sem, což jsem měl možná zmínit na začátku, ale byl by fajn a poprosím vás o to a vím, že stejně to je asi házení hrachu na zeď, ale nepište do chatu. Tak dej klíč, nebo kdy bude giveaway, nebo dej nám klíč, jo, nebo pošli to. Až bude, tak bude. Až budu mít pocit, že tam něco chci hodit, tak to tam hodím, jo. Čím víc tam bude v tom chatu škemrání a prosení a ptání se na to, kdy a jak a co a tohle, tím víc se to bude oddalovat. OK? Jenom takhle, protože já nechci, abyste chodili jenom kvůli těm hrám, jenom kvůli těm giveawayím. Já chci, abyste chodili jako na ten stream, pokud vás baví, jo? Pokud vás nebaví, OK, nemusíte tam být. Ale mám tady spousta her, který jsem si koupil a jsou mi k ničemu. Takže je chci tak nějak jako rozdat a dát vám je. Ale zase byla by škoda, v tom, aby je získal někdo, kdo je třeba vůbec nechce. Jo, nebo kdo je bude získávat jenom kvůli tomu, aby je získal. Nějaký sběrač. Jo. Bylo by fajn, kdybyste opravdu pak, až to budu házet, tak abyste brali hry, které vyloženě chcete a nebrali všechno. Jo. Je nesmysl, aby pokud vás nebaví City Skylines, tak abyste se ho snažili aktivovat prostě na Steamu. Nechte ho těm lidem, kteří to mají rádi tu hru a chtějí tu hru. Jo, to samý se vším ostatním. Takže to je taková moje žádost, která asi bude stejně nevyslyšená, ale já jsem v tomhle jsem stále takový naivní. No a možná přijde kouzelník, možná, já nevím, jestli to oznamovat nebo ne, ale teď, když už jsem to načal, tak asi budu muset, tak si pro vás připraví Mumlinko takovou malou soutěž o fyzické ceny. Jo? To bude čistě v režii Mumlinko, ona to připraví a pak na některém ze streamů asi to oznámíme, uvidíme, protože je taková jako větší soutěž a spíš asi bude pro specifickou část mýho publika, takže by bylo dobrý, aby všichni, koho to zajímá, to věděli, takže to asi oznámíme, až to bude aktuální, ale čeká vás překvapení. No nic, helejte se, to jsem zase nakecal toho až moc. Stížení novinky, prostě stream, internet na prd. Streamy jakž takž budou někdy prostě náhodně, jak se mi bude chtít, jak budu moct, jak mi internet dovolí. Budu na nich rozdávat hry a docela jako zajímavý hry, ne žádný šméčka. Jo. Sat ty CD klíče ještě platí. Jo, mimochodem ještě tady upozorňuji rovnou takhle veřejně, že nezaručuju platnost těch CD klíčů. Jo. Jsou nepoužitý, máme nepoužitý tady na Humble Bundle. Ale prostě nevím, jestli oni to třeba nerušejí po nějaký době, protože některý jsou fakt starý, jako některý jsou i rok starý, jo. Tady koukám, že zrovna tohle to je z roku 2015. Jestli tam něco je ještě. Je tam ještě něco nepoužitýho, já jsem spoustu z těch her použil. Blackguards 2, celá dobrá taková oldschoolová, takový oldschoolový RPGčko. Možná se tam najde nějaký Insurgency, to už jsem taky asi rozdál. Co tady je? Divinity, Dragon Commander, Teslagrad. Uvidíme, jak to bude fungovat. Nezaručuju funkčnost klíčů, prostě pokud vychytáte nějaký klíč a on vám nebude fungovat, tak za A, buď to už ho má někdo jiný, buď už ho aktivoval, anebo prostě ten klíč přestal fungovat z nějakého důvodu. Takže prosím vás, jako neškemrejte potom, já chci ten klíč, ty jsi ho, já jsem ho získal, já ho chci. Old smůla, co se dá dělat. Takže streamy, klíče, překvápko od Mumlinko a
To je všechno. To je prozatím všechno. Možná něco v budoucnu ještě bude nějaký oznámení. Možná něco se chystá, uvidíme. To je, na to je času, na to ještě času. Až v příštím roce asi. Asi to nebudu hrotit teďka do konce roku, respektive do Vánoc. A rozjedem to příští rok. Jo, to bude lepší. Hej, nic, to je jen taký. Takový spoiler, takový teaser. No, spoiler, teaser, takový teaser, jo. Tak, to je všechno pro dnešek, nebo pro oznámení tohle, to asi to dělám každý měsíc pomalu, že jo. A já se zase vrátím, až budu mít co říct. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste poslouchali tohle oznámení a my se zase uslyšíme zase někdy příště. Tak čau.